4 uprchlicemi, ale už tam vydala spoustu sil. Zvládala sice i kamenité pasáže na trati v Hadlejch a také ji povzbuzovali tisícovky fanoušků, ale na lepší než 14. místo neměla. Suverénní francouzka Julie Bressetová porazila druhou Němku Špicovou o více než minutu. Na Kateřinu Neš najela 5,5 minuty. Ani na potřetí nedokázali ve finále olympijského fotbalového turnaje vyhrát Brazilci. Největší favorité prohráli s Mexikem 1-2 a pro stříbrné medaily si šli hodně zklamaní. Miroslav Bureš, Radiožurnál Londýn. Pořady ze světa olympijského sportu vám přináší Český olympijský tým a jeho generální partneři Belzner Urquell, skupina ČES, Škoda Auto a RWE. Žijeme olympiádou. No a teď ještě v našem vysílání jedna neolympijská událost. Po vítězství Dukly nad Teplicemi a remíze Slavie s Olomoucí se v rámci třetího kola fotbalové Gambrinus ligy potkávají Baumit Jablonec a Slovan Liberec. Severočeské derby sleduje Pavel Petr. 52. minuta, na úvodní gól stále čekáme, stav nerozhodný 0-0. V první půli mohli více ze své aktivity vytěžit jablonečtí, ani ty největší šance ale neproměnili. V koncovce propadli Zoubele a především Lafata, který si vylámal zuby na brankáři Bičíkovi. Jedinou libereckou střelu mezi tyče vyslal Morozenko, radost mu zkazil dobrým zákrokem Baleš. Aktuálně končí 52. minuta 0-0. Vše podstatné bylo zpravodajsky řečeno. Také to, že bajkerka Kateřina Neš skončila v olympijském závodu 14. Její dojmy z nepovedeného jejího olympijského představení uslyšíte ve Sportžurnálu za chvíli.